Do polských kin jde film Hranice, který vyvolal velké kontroverze ještě předtím, než ho mohl kdokoliv vidět. Zachycuje cestu rodiny syrských uprchlíků přes Bělorusko a Polsko do Švédska. Polská režisérka Agněška Holandová o svém filmu říká, že mluví o odpovědnosti politiků za utrpení lidí na polsko-běloruské hranici. Holandová za svůj film, který vznikl s účastí Českého fondu kinematografie, obdržela zvláštní cenu poroty na festivalu v Benátkách, doma v Polsku, kde se schyluje k parlamentním volbám, ale čelí tvrdé kritice. Polský ministr spravedlnosti film přirovnal k nacistické propagandě. Polští pohraničníci zase vzkázali, cituju, jenom svině sedí v kině. Prezident Andřej Duda pak pro takovéhle heslo vyjádřil pochopení. Proč film Hranice vyvolává takové vášně? Pro a proti Lukáše Matošky. Našimi hosty tady ve studiu Plusu jsou reportér serveru Seznam zprávy Filip Harcr, dobrý den. Dobrý den. A komentátor serveru Echo24 Ondřej Šmigol, dobrý den i vám. Dobrý den. Pánové, úvodní otázka je stejná pro oba, poprosím vás oba o stručné úvodní odpovědi. Je kritika ze strany polské vlády, které teď čelí režisérka Holandová kvůli svému filmu Hranice, odůvodněná pane Šmigule? Tak si myslím, že ano, protože uh, ten film je má jistou, aspoň z toho, co o něm víme, protože no, zatím jim, nic moc neviděl, ale z toho, co o něm víme, tak má jasnou politickou message. Jasně se politicky vyhe, vymezuje a Knižka Holandová je známá tím, že nemá jáda vládní pis, a myslím, že je celkem logické, že vládním politikům a jejím podporovatelům se toto nelíbí a upozornějí na to, že ten film není úplně objektivní. Pane Harcre? No to záleží, jak máte svobodu tvůrců, ale samozřejmě ta kritika filmu, který polští politici ještě nevěděli, přesně zapadá do snahy mobilizovat svoje voliče a u nás už to není kritika, to už je brutální kampaň, vulgární a myslím si, že to nemusí skončit úplně dobře, protože je to opravdu plošná, velmi drsná, ostrá kampaň proti režisérce, která nějakým způsobem vytvořila svoje dílo. Na úvod vám děkuju. Pane Šmigole, nepřejdou vám některé ty výroky na adresu režisérky Holandové už přehnané? Já jsem úvodem zmiňoval ten výrok polského ministra spravedlnosti, že ten její film je podobný nacistické propagandě. Co vy na to? Tak já si myslím, že celkově ta politická diskuze v Polsku je o dost emocionálnější a vyhracenější už dlouhodobě než u nás. A ano, ministerní vnitra, já to přirovnám k nacistické propagandě. Ale ministr spravedlnosti. spravedlnosti, omlouvám se. To připomněl k nacistické propagandě, ale oni upozorňují ty kritici Holandové, že ona si tak, řekněme, zahrává stav, stav s, tím připomínám. její recenzenti, pravda, zvláště z toho, řekněme, z spektra, říkají, že v tom filmu jsou hodně záběry, třeba na e, ostatné ploty a tak, které mají e, e, připodňovat e, osvětím. A ona sama řekla, že ti aktivisté, kteří tam pomáhají, jsou novodobí spravedlní mezi národy, čili ty, kteří, pomá, kteří pomáhali židům e, židům za dvě světové války, což vyplývá, že ti, kteří jsou proti tím upechlíkům, tak vlastně připovodně k nacistům. Takže bych řekl, že tady ta ostaja diskuze se vlastně vede z obou dvou stran. Pane Harcre, tomuhle rozumíte, že prostě ta polská debata kohor tři týdny před parlamentními volbami je prostě tak vyhrocená, že občas někdo řekne i něco takového? Ne, já se dost živě pamatuju pár let zpátky, když Polská státní televize vedla velmi ostrou kampaň proti graňskému primátorovi Parlovi by Adamovičovi, byl on byl pořád ve zprávách, byl nazývaný non-stop korupčínkem a to nemělo co dělat, nic co dělat s objektivní novinařenou, prostě kterou ta státní televize v Polsku prostě nedělá a skončilo to velmi tragicky. A vlastně tohleto mi ten případ dost připomíná, protože to není žádná objektivní racionální debata o tom, jaký ten film je, protože ona začala týdny předtím, než ten film vůbec šel do To se stalo až teď. Takže ty, ti politici ho neviděli. Už když se natáčel, tak ho kritizoval polský minister kultury. A myslím si, že vůbec není na místě to omlouvat vyhrocenou volební kampaní. Ano, to je v Polsku velmi ostrá, to je ostrá na Slovensku, to je ostrá i v Čechách, ale přece není možné, aby i během volební kampaně se definoval jeden člověk jako veřejný nepřítel. takhle to dělali komunisti bolševici. Minister spravedlnosti polský Agnišku Holand přirovnává na jedné straně k nacistické propagandě na druhé straně ke stalinistické propagandě. Oni vlastně vyčítají hlavně to, že jak si proti Polska, že ten její film pomlouvá Polsko. Dobře, to může být jeden pohled, ale zároveň dostaneme se k tomu, jestli hmm, to taky je, nebo ano. není. Pane Šmigule, nemáte obavu, že tahle vyhrocená rétorika může skončit až tak tragicky? Teď to pan harcer připomněl, že někomu bude ublíženo. Pan harcer připomněl případ starosty Adamoviče, který byl zavražděný před několika lety. Je to tak? Ano. Tak samozřejmě, že to byla tragická událost a všechny jako nějaké výzvy k násilí, pokusy o násilí, je potřeba odsoudit, ale myslím si, že v Polsku prostě ten prach je někde jinde než u nás a doufám, že se nepletu, ale myslím, že to přímo k nějakému ohrožení paní Agnešky Holan nepovede. Když říkáte výzvy k násilí, je potřeba odsoudit, tak Agneška Holandová už teď chce ochranku, takže asi se násilí obává? Uh, tak uh, ano, uh, asi se obává. Ta, otázka, je, otázka je, jestli se obává opojaněně, o což asi nedokážu posoudit. Není to přehnaná obava, pane Harcere? Já vím od kolegů, kteří s ní dělali rozhovor na ulici, že na ní pořvávali lidi velmi vulgární výrazy. Takže myslím si, že úplně neoprávněná obava to není. Politici vládního práva a spravedlnosti dokonce tweetují snímky z premiéry a u toho dodávají to heslo jenom svině sedí v kyně. Takže to není jenom vůči Agnišce Holand, ale i vůči vlastně všem divákům teoreticky, kteří na to přijdou. Udělat si svůj vlastní názor, což je myslím naprosto v pořádku. Pane Šmigule, co říkáte na to heslo jenom svině sedí v kyně, se kterým tedy teď původně přišli polští pohraničníci, ale Andřej Duda, jak se zmiňoval úvodem polský premiér, tak jim vyjádřil pochopení. Tak to, uh, jenom svině sedí v kyně, to má jistou historii, on se táhne až do dvě světové války, kdy vlastně tak to byly označování lidé, co chodili na ty propagandistické filmy za německé, okupace. za německé okupace a odrazovali vlastně toto heslo odrazovalo ze strany polských odbojářů, Poláky, aby chodili do kin zhlížet právě tu nacistickou propagandu a právě proto není to Tým nevkusnější, že to je heslo, které směřuje proti filmu Aněžky Holandové. Tak já myslím, že to, jak se tomu říkám, to zapadá prostě do, tý, do té hodně vyhrocenější debaty v Polsku, která, jak říkám, podle mě se vede z obou stran. Teď samozřejmě, řekněme, ten vládní tábo je na koni, takže je slyšet více, také zvláště, bych řekl, zahraničních médií má více lidí, kteří s ním úplně nesouzní, takže asi se to víc propaguje, ale já nevidím ne, v nevidím tom nic, co by jako v tom polském diskuzou by až tak jako vyčiněvalo z té osté, velmi osté politické kampaně. A paní Agněška Holandová je veřejná osoba, která se přihlásila do veřejné politické diskuze, kteří mus, musí snést o větší, řekněme, kritiku než nějaký no, obyčejný člověk. Samozřejmě nepřivní zlého. To, že si musel pořídit ochranku, je velmi politování hodné, ale myslím, že to, že ani někdo pořvává na ulici, je něco. Nejsem si jistý, jestli tu ochranku už má, nicméně vyjádřila se v tom smyslu, že by. Má dělal, oba, ano, ano. To možná teď nechme stranou. Pane Harcere, neměla to čekat režisérka Holandová, tím spíš, že premiéra toho filmu byla načasována. Tři týdny před hodně vyhrocenými parlamentními volbami neměla čekat prostě takovouhle tvrdou odezvu? A nikdo asi se ani nemyslí, že to nečekala, jenom možná je zaskočená až takovou škálou té nechci z kampaně, no ale vlastně toho cíleného útoku proti ní, protože já jsem minulý týden četl článek v denníku Řeč pospolita od Jacka Nižinkěviče a on tam psal, že podle jeho zdrojů zpráva spravedlnosti ta strana v týdnech před volbami sadí tuhle na tuhle kartu s Agněškou Holland, protože počítá s tím, že jí to mobilizuje některé voliče a že jí to přidá několik procentních bodů. On to psal minulý týden a ta brutální kampaň, která se rozjela na začátku toho týdne, skutečně začala přesně tak, jak on to popsal. Čili já si myslím, že to je plánovaný krok, který, se kterým právo spronost prostě počítalo v té politické kampani. Holland s tím mohla počítat, zároveň ale nikoho přece neopravňuje říkat až takto brutální hesle, protože máme svobodu vyjádření, svobodu umění, svobodu slova. Každý si na ten film může udělat názor, ale musí ho vidět. Pane Šmigule, nezneužívá až polská vláda toho filmu ve svojí předvolební kampani? Tak, myslím, že to je taková typická, jak říkají političní marketéři, več issue, čili takové ten... To možná nám vysvětlete. Ten, ten, teď, jak jsem řekne česky, jakoby, vlastně, idea, že navodíte téma, které rozdělí společnost, tak aby větší větší část se přidělal k vám a polarizující, polarizující téma, téma které z, a je to, té, je to uh, taktika, kterou se používá v politických kampaních po celém světě, je to Británie, Francie, um, Německo. Amerika, každý, každý, každá velká politická kampaň dobře vede a se snaží najít nějaké téma, ve které dokáže naklonit většinu společnosti na svoji na svůj stranu a to, že se ten film Agněšky Holandové týká migrační krize a vlastně se dotýká i těch otázek, jako je Bělorysko, Rusko, Putin, hybridní hrozby, tak a polský, polští pohraničníci v těch půjzkumů měli na společní většinu podpory v, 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 polské společnosti, tak se to, myslím, je to asi trochu jako špinavý krok, ale vlastně bych, z politického marketingu celkem logicky. Pane Harcer, je tak polarizující kampaně se asi zdaleka nevedou, jenom v Polsku, vidíte? Ne, ale to polské prostředí je tím prostě pověstné a tahle ta kampaň je pro právo a správnost velmi důležitá, protože mu jde o třetí vítězství v řadě. A oni teď čelí velké vízové aféře, oni pracovali ve, ve, velkém s tématem té nelegální migrace. Do toho přišla vízová aféra, to znamená, že se vydával nějaký určitý počet víz v azijských a afrických zemích, pravděpodobně za úplatu a pravděpodobně na nátlak politiku ze zhora a nikdo neví ty počet ty, opozice říká, že to jsou stovky tisíc práv a spravedlnost a jeho prokuratura, kterou řídí ministr e, spravedlnosti Zbigniew který brutálně kritizuje Agněšku Holland, tak říká, že to jsou jenom stovky případů. Ale je to nějaké korupční podezření, je to velká aféra, která otřásá tou politikou a do toho. Minulý týden začala a tenhle týden do toho přišla tahle ta věc Agnieszka Holand. To, že je ta politika polarizující, i ta kampaň, je normální. V Polsku je to vždycky o několik stupňů výš, bych řekl. Ovšem, nedá se tím přece omlouvat takovýto jako frontální útok na jednu osobu, která je vykreslovaná jako veřejný nepřítel. Dá se to tím omlouvat nebo nedá, pane Šmigule? Omlouvat, omlouvat, no, Holand má asi smůlu, že prostě vytáhla ten No, jak jsi říkal, ona tomu musela trochu jako tušit, když, že to vytáhla tři, tři týdny před volbami ten, tu premiéru a m, jeví se to jako cíl, který podle mě oprávnění, protože ona je známá tím, že že nemá pisejáda, recenzenti si všimli, že jedna z těch postav, tak která asi má být spíše kladná, říká, že v tom filmu, že volí platformu, občanskou platformu. Tady opoziční uskupení. Opoziční uskupení. Hmm. Takže ten film je prostě vlastně samozřejmě politický a dá se vykládat jako útok na vládní stranu a to, že ho zapojila v tři týdny překápaní, se stal logicky součástí kampaně. Režisérka Holandová, jak jsem četl v jednom rozhovoru s ní, tak ona připouští, že čekala kritiku ze strany polských vládních kruhů, ale že prostě nečekala, že to bude až takhle ostré a že dojde na obvinění z nacistické propagandy a podobně. Není tohle už moc prostě? Eh, moc, eh, tak jak, jak, jsem říkal, že to, eh, ta vládní sténa to říká více, více otevřeně to obvinění z nacistické propagandy, ale eh, jak sama Holandová vlastně není, se nějak nedrží, jak, jak, jsem, jak jsem říkal, připojňovala ty aktivisty k spravedlí mezi národy, řekla na adresu ministra spravedlnosti, že ona chce ukázat jiný pohled na tu migrační krizi, protože on, on vyvolává pouze strach a pomocí strachu se lépe ovládá společnost. Čili ty ostré výroky tam zaznívají z obou stran. Pane Harcere, nezaznívají ostré výroky i ze strany režisérky Holandové prostřednictvím jejího filmu na adresu polské vlády? Ale to je dost podstatný rozdíl, protože to je nějaké umělecké vyjádření. A já ani kolega jsme si řekli, že jsme ten film neviděli, takže jsme neměli, odkazali, jste možnost neměli ještě že jsme premiéra možnosti. v Česku, ne. bude 19. Ano. října. Ano. Takže já si můžu odkazovat jenom na recenze. A třeba v deníku Řeč Pospletel, který není levicový, není ani pravicový, takový středový, je to takový pelmel, tak publicista Michal Sůdřinický napsal, že každý, kdo ten film viděl, protože on ho už viděl a má morální vnímavost větší než měňavka, to je jeho citace, pochopí, že film staví otázku, kdo se u hranic zachoval jako pravý křesťan? A on dodal, že toho se ta současná vláda bojí, protože. My nevíme, co v tom filmu přesně je, ale máme určitou představu, že jsou tam i morální dilemata o tom, protože ta situace na té hranici je skutečně velmi komplikovaná a byla. Byla to řízená hybridní operace běloruska a ruska, lidé se využívali jako nástroj. Ovšem Agniška Holland v tom filmu podle těch recenzí a podle těch komentářů poukazuje na to, že Evropa nesmí zapomenout na jakousi humánní stránku, že tam umírali lidi v lese, v bažinách, že se rodiny vracely několikrát za ten plot. Že Polský soud rozhodl několikrát, že ty pushbacky byly nelegální, že nebyly podle zákona. Vytlačování lidí ano. zpět za hranice. Čili ta situace je velmi komplexní, je velmi složitá. A ano, Agněška Holand určitě má nějaký svůj světonázor. Ovšem nelze jí přeci a priori přisuzovat, že dělá nacistickou nebo sovětskou propagandu. To je prostě skandální a my bychom to neměli přijímat tady. Tu Pánové, organizace. ještě než budeme pokračovat, připomenu, že našimi dnešními hosty jsou reportér serevru Seznam zprávy Filip Harcer a komentátor serevru Echo24 Ondřej Šmigol. Posloucháte pro a proti. Dva hosté, dva různé pohledy. Atraktivní názorové střety najdete také na webu plus.rozhlas.cz aplikaci Můj rozhlas a v dalších podcastových aplikacích. Pane Šmigule, připustil byste, že ten film paní Holandové má dost možná obecnější poselství, jak jsme teď slyšeli, že to je obecnější kritika toho, jak Západ možná přistupuje k migrační krizi, než jenom něco, co by cílilo přímo na polskou vládu a obvinovalo Polsko? Tak částečně určitě, to ona sama Holendová říkala, že ten film nemá být jenom o tom Bělovařském pralese, že to je Lampedusa, že to jsou, že to je Balkán, ale, ale pořád to hlavní téma je to dění v Bělovařském pralese. Ona sama říkala, že předtím, než to chtěl natočit jako hraný film, tak chtěl udělat dokument, což jí nevyšlo. Protože nemohla mluvit e, s těmi migranty. E, a m, občas e, hraný film může mít podle mě větší dosah než nějaký dokument, více ovlivnit e, veřejné dění. To, takže e, já nespochybnuju, že nejspíše, e, podle toho, co víme, je to z uměleckého hlediska velmi kvalitní dílo. Bylo ale... oceněno, na festivalu, v oceněno na, na festivalu v Benátkách, ale to politické poselství je prostě takové a e, myslím, že se fakt paní. Agněška ho nemůže divit, že se to stalo tak ostým tématem politické kampaně. Pane Harcre, to, co o tom filmu víme, je, že skutečně odehrává se hlavně na polsko-běloruské hranici, takže přednostně se týká toho, co se děje v Polsku. A já jsem tady úvodem citoval, co ke svému snímku řekla sama režisérka, že mluví o odpovědnosti politiků za utrpení na polsko-běloruské hranici. To zní jako obvinění Polska, polské vlády, ne? Ano, ale skutečně tam k utrpení docházelo. To prostě je zdokumentované, o tom jsou reportáže. Já jsem tam byl loni na reportáži a mluvil jsem s těmi místními lidi, kteří prostě pomáhali těm lidem v těch bažinách, v těch lesích, v tom pralese, kteří je tam prostě dávali jim vodu, lékařské ošetření. Prostě to byly rodiny, které se prostě ocitly ve velmi svízelné situaci na hranici mezi Polskem a Běloruskem politizovalo se to strašně, nebyla kolem toho žádná racionální diskuze. Můžeme, ano, byla to hybridní operace ruska a běloruska, ovšem to neznamená, že tam ty lidi jako nejsou. Právě protože to, to byla podle všeho hybridní operace ze strany běloruského a ruského režimu. Ano. Tak mě zajímá, jestli je přiměřené, když režisérka Holandová natočí film, který, jak se zdá, obvinuje spíš Varšavu, polskou vládu. My nevíme, co v tom filmu je. A já jsem četl, že ona dává docela plastický obraz, že, tam není jedna postava, těch postav je tam víc, je tam i ten polský pohraničník, který má nějaké své morální dělama a tak dál. Ale já říkám znovu, já jsem ten film neviděl, takže o tom nemůžu debatovat o obsahu toho filmu. O tom poselství, že ten film je kritický, to si myslím, že základ jako kultury. Jo. Propagandistické filmy v Polsku vznikaly například film Smolensk o leteckém neštěstí u Smolenska 2010. A to byl skutečný brak. To bylo prostě to nebyl dokument, ale hrál se to na to, že letadlo vybuchlo. Takže každá strana, když přistoupím na argumentaci kolegy, tak má nějaký svůj film, ale Agniška Holland nedělá žádnou primitivní propagandu. Z toho bych ji nikdy nepodobřeval. To si myslím, že ani hmm. nepodsouval paní Holandové Pan Šmigol, on uznal, že to je oceněný film, ne, myslím, který má bez tak svoje umělecké kvality. Pane Šmigole, jak vy se vlastně díváte na to, jak si Polsko počíná na svých hranicích s Běloruskem v těch posledních letech? Počíná si správně? Tak já si myslím, že ano, to je, jak říkal kolega, to, co tam probíhalo, byl rusko běloruský hybridní operace naplánovaná tajnými službami ruská a běloruska, která, která měla za cíl destabilizovat Polsko a možná i celou Evropu. A Samozřejmě, samozřejmě to, co jsem odhával, nebylo nic pěkného ale prostě nemůžeme tady dovolit, aby nám Lukašenko s Putinem diktovali naši migrační politiku tím, že... Na tom se, pánové, asi shodnete, že není sporu o tom, kdo tu situaci vyvolal, že to byl beze všeho běloruský a potažmo pravděpodobně i ruský režim. Nicméně bylo správně, jak postupovali polští pohraničníci, pan Harcer to tady zmiňoval, to vytlačování těch lidí, celých rodin zpátky za hranice. Nebylo tohle už v rozporu s právem? Moj, moj, tak já úplně detailně to pehavo neznám, takže to nemůžu říct, ale řekl Je, je něco jako právo na azyl, nebo právo ano, na... posouzení. ale To azyl? – samozřejmě existuje, ale existují k tomu legální cesty, jak se dostat nepřekročením, vlastně nelegálním překročením hranice. A myslím, že k tomu, že to byl hybění útok, na který prostě bylo potřeba odpovědět celkem silou, občas i pro nás řekněme dost znepokojivou a chtěl bych říct, že vlastně ale ty, ty to násilí probíhalo i z druhé strany, tam byly prostě organizované skupinky uprchlíků, kteří se snažili prolomit ty, ty polské zábrany, takže bych neřekl, že to bylo jako jednostranné násilí. Pane Harcere, vzhledem k tomu, co tady teď připomněl pan Šmigol, mohli vůbec polští pohraničníci postupovat jinak? To, to je hrozně složitá otázka, tak oni mají nějaké rozkazy samozřejmě, oni museli chránit hranice a to si myslím, že je zcela v pořádku. Otázkou je to, zdali Polsko při tom řešení té situace zcela nerezignovalo na ochranu té humánosti a na to humanitu, protože když mluvíte s těmi lidmi, kteří bydlí v těch vesnicích u toho pralesa, oni nemilují tu armádu ani ty pohraničníky, oni s nimi docela bojovali a oni vlastně potají, protože tam pak bylo zakázané pásmo, tak chodil do toho lesa a dokonce se vystavují stíhání. Co znamená, znamená, že tam skutečně byl jako nějaký morální rozměr celé té situace. A ano, Polsko muselo reagovat, reagovalo velmi silně, postavilo velmi dlouhou bariéru, která všem není nepřekonatelná, ti lidé tam chodí pořád. Ta migrace zpomalila. Všem nemyslím si, že máme rezignovat na debatu o tom, zdali to prostě nebylo nehumánní. Vraťme se závěrem k tomu, čím jsme tu naší debatu začínali a to je film režisérky Holandové hranice. Novinkou je, že v polských klubových kinech by se ještě před jeho promítáním měl objevit spot o pohraničnících z dílny ministerstva vnitra. Pane Šmigule, nezavání tohle už cenzurou? A tak cenzurou ne, to by museli podle mě ten film úplně zakázat, ale připouštím, že to není úplně šťastný krok a už to z... Už od toho, řekněme, od té, podle mě i opajavěné kritiky e, ze strany vlády, tak už to zavání nějakým takovým mícháním se přímo do toho filmu. Takže e, s, asi s tímhle, s, s tímhle bych úplně nesouhlasil. Říká komentátor serevru Echo24 Ondřej Šmigol, který byl společně s reportérem serevru Seznam zprávy Filipem Harcrem hostem dnešního pro a proti pánové. Oběma vám děkuji za debatu. Naslyšenou. Naslyšenou. Od mikrofonu se loučí Lukáš Matoška.